Milion Chvilek zdraví všechny aktivní občany. Já jsem tu teď v roli takového posla. Přečtu prohlášení našeho spolku, které jsme dali dohromady a které se dnes četlo po celé republice. Milí a vzácní přátelé, na více než 150 místech České republiky se dnes lidé dali společně do pohybu v rámci akce Kroky pro demokracii. Děkujeme. Zkusme se nyní podívat na naše vlastní setkání z nadhledu. Spatříme, že je součástí většího a širšího proudu. Nikdo nespočítá, kolik úsměvů, rozhovorů, nápadů a záměrů z těchto pestrých lidských setkání vzešlo. Každé setkání je jedinečné. A přece nás všechny něco spojuje. Proč jsme se dnes dali do pohybu? Protože nám záleží na demokracii. Není nám jedno, kam směřuje. Třetího června se více než 300 tisíc lidí ze všech koutů republiky setkalo společně na Letenské pláni. Toto setkání mělo silný a pozitivní náboj. Mnozí z vás byli u toho. Zakusili jsme, že nejsme sami. Ukázali jsme, že nám na demokracii záleží a že jsme ochotni se za ní postavit, bude-li to potřeba. A ta potřeba narůstá. Letná nebyla konec, nýbrž nový začátek. Začátek cesty, putování, začátek běhu na dlouhou trať, první krok dál. Nikdo nezastírá, že cesta k cíli je a bude dlouhá a obtížná. A že právě nyní procházíme náročným úsekem nebezpečného klesání. Za poslední 3 měsíce jsme museli unést a překousnout mnohé. Prezidentovo pohrdání ústavou, snahu vystrnadit ČSSD z vlády a nahradit ji prezidentovými lidmi, překvapivé a náhlé zastavení k stíhání kauzy Čapí hnízdo po 4 letech, nepřesvědčivou komunikaci, slabé odůvodnění skutečně černé na bílém, neschválení ústavní žaloby na prezidenta a konečně to prohlášení o abolici pro Andreje Babiše. Jaké pocity v nás tohle vše vyvolává? Co to dělá s celou naší společností? Jak to mění atmosféru? Jak to ovlivňuje chování lidí? Jak se s tím máme vyrovnat? Co s tím můžeme dělat? Všechny tyto otázky visí ve vzduchu. A nikdo nezastírá, že na některé z nich se složitě hledá odpověď. Mnozí z nás to nesou opravdu těžce. Rozklad politické a demokratické kultury pokračuje. A přesto, navzdory tomuto úpadku, možná něčem i trochu díky němu, se objevuje v naší společnosti důležitý protipohyb. Další a další lidé se probouzí k aktivitě a spojují se v úsilí o pozitivní změnu. Pod povrchem to začíná kypět a vřít. To, co se nyní jeví jako neotřesitelné, může být nakonec vratké a dočasné. Po úseku klesání může přijít zase stoupání. To poslední, co by bylo teď na místě, je rezignace, tedy alespoň ta naše. Kauza Čapí hnízdo možná končí s podivnou pachutí, ale právě tak se zapíše do mysli lidí. Jako prokazatelně účelová machinace, která se navíc kvůli tlaku mocných ani nedostala před soud. Stínu možného dotačního podvodu, ovlivňování justice a službičky od prezidenta se Andrej Babiš už nikdy nezbaví. Víte, proč se zvoní zvonečkem?
je třeba to jasně pojmenovat a nezapomenout. Ale zároveň je třeba přestat na Čapí hnízdo konsternovaně hledět a dělat z ní středobod, s ním vše stojí a padá. Je třeba jít dál. Náš cíl je přece větší a širší než jedna kauza, nebo osoba jednoho premiéra, nebo osoba jednoho prezidenta. Naším cílem je kvalitní a zdravá demokracie. A pokud toho máme dosáhnout, je třeba řešit nejen tyto krajnosti, tyto špičkerovce, tyto problémy, ale i jejich příčiny. Jediná dlouhodobá cesta, jak omezit moc autoritářů, je dosáhnout toho, aby je lidé nevolili. A co proto může udělat každý z nás? Milion chvilek pro demokracii představí 16. listopadu na Letné novou výzvu, jak se do obrany, rozvoje a kultivace demokracie může konkrétními kroky zapojit skutečně každý z nás. Pokud máte chuť být u toho a přispět tomu, aby byl společný dopad co největší, zapojte se do příprav 17. listopadu ve své obci a dojeďte 16. listopadu do Prahy na Letnou. Každý člověk se počítá, každý krok pro demokracii má smysl, nesklánějme hlavy a pojďme vytrvale dál za naším cílem. Ahoj, Letné!